Nic, nic, nic. A tady trošku bojuje špenát. Řepa. Nic. Tady taky nic. A černá řečka, to je. To je jistota. Černá řečka. Tedy asi cukety. A tady by měly být okurky, ale nic nevidím. Tady by měla být petrželka. Taky slabota. Ale něco tady je. Tady by měl být kopr. Tady je trošku kopr. Tady je kopr, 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 kopr. Ale nic moc teda. A tady by měl být koriandr. Jo, tady je. Tady je koriandr, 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 koriandr. Až sem koriandr. A česnek. Jo, česnek se docela drží. A pastyňák. Někde jsem sázel pastyňák. To možná bude tenhle pastyňák. Tak ještě mu dám čas, jo. Pastyňákovi to trvá díl. Tadyhle je hrášek. To ani nemusím nic dělat. To je klasika. Hrášek. Tady. Ne, tam jsou řekvičky. Tady jsou řekvičky. Jo, a tady to všechno je černá řetkev. Tady to. Černá řetkev, černá řetkev. Tady to jsou řekvičky. A vypadá, že jsou tam šice. Možná. Ty, co jsem tady ještě sázel? Najdu. Nic, ty, něco jsem tady sázal. Jo, tamhle by měla být kukuřice, tadyhle by měla být kukuřice. Ale nevidím tady žádnou kukuřici. Tady, hele, fazole, ty, že bych. Kukuřici nevidím. Asi jsem měl špatný sem osivo. Nevidím. Ani nevidím. V dýně, ty jo. Dýně by měly být tady někde. Ale nejsou tady.
Ty jo. Ani jeden líp. Jo, tady je kukuřice, konečně. Tady je kukuřice, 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 kukuřice. Znamená... No, jenom pár kousků kukuřice. Asi špatný osivo. Tady kukuřice. Kukuřice. Půda je zatím měkká. Ale už se tady hodně píru, no. Ale je tu černá řepka. To bude asi řepka, ty. A tady to je černá řetkev, hrášek. Tak jo, tak to je asi všechno, no. Ale půda je pěkně. Ještě to.